Já vás zdravím u svého dalšího videa. Tentokrát se podíváme na termokameru HTI HT02. Když si ji objednáte, stojí asi přibližně 5 litrů, tak vám přijde takováhle krásná barevná krabička s magnetem dokonce. Jo. V té krabičce se nachází samotná kamera, potom její pouzdro, jedná se o hardcase. Má velice příjemný vnitřek, má tady gumu, kamera se do toho dá normálně úplně v pohodě strčit. Jo. A zavřít. Je to takový hard case, no, dá se říct. Jo, to pouzdro je docela pevný, určitě si tu kameru nepoškrábete nebo nezašpiníte. Takže to pouzdro je dobrý, má i madlo a slušný kovový zipy. Takže pouzdro dobrý. Potom tady máte návod. Návodu bych nic nevytknul, je to voskovaný papír, je to barevný, mně se to velice líbí, ten návod je strohej, bohužel tam nepíšou jednu věc, kterou si záhy ukážeme. Že ta kamera, tady, já si to rožnu, tady má samotný termosnímač, jak vidíme, tady má takový, řekněme, stupňovitý vibrání, to je kvůli falešným odrazům od toho plastu, aby nešly do té čočky. Tadyhle je potom barevná kamera a tady je přísvit, který je úplně na houbelec. Baterky to sežere 4 2Ačkový. Já jsem tam nacpal aerocel z Lidlu. Když jsem tam dával nabíjecí, tak oni se časem zase vybili. A Eneloopy tam spát nebudu, zase tak často to nepoužívám. Líbí se mi, že má závit pro připevnění na stojan na foťák nebo na stativ na foťák. Líbí se mi, že má tady ten provázek, tu šňůrku, přeci jenom je to dobrý, aby se ji nestratili, nebo aby vám neupadla. To žlutý je pogumování, to šedivý je normální plast a tady to je takovej něco mezi. Jo. Tady ty šedý předky a zadky. A tohoto je příjemně pogumovaný, strašně mě to připomíná Fluke. Tím pogumováním, ne tou kvalitou samozřejmě, nebo tou cenou. Jo, máme tady vlastně teplotní rozsah, bohužel jenom do 300 stupňů Celsia a rozlišení toho infračerveného snímače je 60 na 60. Pod 60 na 60 nemá cenu ani chodit. Jo. Nahoře se nachází výklopný pouzdro na microSD kartu, mně k tomu přišla 8 GB, měla pár vadných sektorů, tak jsem je vyřadil a normálně to funguje. Zapíná se dlouhým stiskem tlačítka menu. Boot time je relativně normálně rychlej. Jo, hrozně se mi líbí jedna věc, ta kamera, jak má vlastně oba dva foťáky, jak barevnej, tak černobílej, tak si můžete vybrat tohleto je plně barevný obraz. Jo, nevím, co tady má nějakou jinou barvu. Tohle zrovna ne. Červený bužírky. Jo, no, ta fotka trochu ne, ta kamera zkresluje. No, je tady hodně žluto, každopádně, jo. Dlouhým stiskem spouště se rozsvítí přísvit, který vůbec nesvítí. Jo, úplně k prdu. Já to zase vypnu, ten přísvit už se vypnul. A vy si vlastně měníte prolínání infračerveného obrazu s tím barevným. Tohle je plně infračervený, tohle je plně barevný. Jo. Co se mně docela líbí, že vlastně já běžně fotím buď to tady na ten, nebo tady na ten. Jo. Takový ty hodně drahý kamery berou z toho barevného pouze kontrast. To znamená, já jsem vypnul všechno, vypnul jsem data, vypnul jsem Wi-Fi, ten telefon furt bude pípat. To znamená, on ten foťák zjistí, tadyhle je kontrast černá UPSka a béžový stůl, tak ten kontrast tam vykreslí jako linku, jo. A vy potom v praxi vidíte vyloženě nějaký hrany nějakého stroje a vidíte potom to žhnoucí a to studený, jo, což je jakoby lepší řešení. Ale zároveň to řešení je dražší na vývoj, takže tohleto prolínání těch dvou obrazů je docela na místě v tomto případě. Ta kamerka ukazuje hodnotu ve středu, to je tady, a potom si hledá minimum a maximum. To ji musíte nastavit v menu, aby si to hledala. A to vám píše tady dole. Tady je aktuální čas, který nesedí o 4 minuty, a tady je barevná škála. Emisivita je nastavena na 0,95,
kdybyste měřili nějaký jiný povrchy, musíte si ji přeštelovat. Baterka se nám tady koukám střídavě nabíjí, vybíjí. Fotku pořídíte s tiskem spouště, krátkým. A ona se vás velice pomalu zeptá, jestli to chcete uložit. Já dám ne. Jo? V menu. Mám tady uloženo 14 obrázků. Jas displeje na 100%. Stupně Celsia. Background. Tady si nastavím okolní teplotu a ona potom vynechá tu modrou složku. Jo, občas. Kolik je tady background? 23. Ona to potom umí vynechat tu modrou složku. Jo. No, relativně to vynechává, no. Přece jenom ten kontrast, kde je něco horkýho a potom hnedka něco studeného, tak ten tam vykreslí a zbytek tak nějak jakože prosvětlí, no. Funguje to jakž takž. Je tam 8 gigovka, tady si vybírám různé škály, jo. Můžem si třeba dát nejžhavější černou, schválně, jo. Bohužel to funguje spíš jenom v tom opravdu 100% překrytí. A není to kdo ví jaký, jo. Takže, ale pro barvoslepý lidi to asi bude dobrý. No a potom různý škály. Já jsem se teďka ztratil, používám tuhletu. Jo, tuhletu. No. Nastavení emisivity. Potom nastavení toho, že on si vyhledává ty cíle. Nejstudenější, nejteplejší. Teplota toho stroje, nastavení času, který zná blbě. A nějaký fotky. Tohle to byl hrnec. Tohle to byla flexa. Tohle to jsou vrata, tady vidíme toho právě, že na dílně jsme měli hrozný vedro a já jsem zjišťoval, kudy nám tam to teplo jde. Ty vrata tady v tom místě měly 32,3, maximum bylo 32,3 a minimum 24,3 to měla ten strop tady, jo. Tady to byly druhý vrata, tady přes závěs se to moc nedostalo. Přes okna se to teda sakramensky dostalo. Přes dveře teda taky dost. A co bych tam ještě... Jo, tady už vlastně... Tadyhle je třeba klíma. Jo, vidíme, že výdech má 0 stupňů. Střed má nějakých 5,1. A maximum je 29,7. Toho to byla... Jo, ne klíma, to je Peltier. To jsem měřil Peltier. Jo, to byl Peltier, pardon. Jo. Takže to jsem schválně zkoušel jen tak fotit ten Peltier. Tady je to docela hezky vidět, jo, tady je zase ten Peltier, jo, takže vlastně vidíme, že to červený bylo, červený je vlastně, jo, to červený bylo tady kolem toho chladiče a to v okolí je tak nějak furt celiství nějakých 26,2, jo, a nejstudenější bod 4,5, střed měření 7,2, jo, tady jsou už nic, jo, to je poslední fotka, jo, takže takhle. S tou kamerkou je tady jeden docela problém. Ona, jak ty dva snímače nemá, jsou osí. Jo? Tak oni by jakoby mohli jít rovnoběžně. To jakoby znamená, že jsou oba dva nastavený takhle, rovnoběžně. Ale potom by se nikdy nesetkali. V podstatě by to bylo furt vyosený obraz, ten infračervený od toho skutečného. Takže... to je hodně blbý. Takže oni to udělali tak, že vlastně oni se setkají na půlmetrový vzdálenosti. To znamená, když fotíte na půl metru od toho stroje, tak potom se ty dva obrazy setkají a dál už se zase rozcházejí. To znamená, blíž nebo díl jsou jakoby rozejitý. Jo? Já to pauznu. A teďka si ukážem, jak se to dá eliminovat. Mám tady nějaký rádoby procáček, cpu do něj nějakých 5 W a podívejme. Jo. Teďka ale musím počítat s tím, že je to posunutý. Můžeme si všimnout, že to má takový čtvercovitý tvar. A je to posunutý. Takže když to mám takhle, tak v této chvíli já si ho najdu na týhletý ose. To znamená, že vím, že to je tady někde. Teďka si tu kameru otočím a zjistím, že je někde
tady na té ose. A ty osy, kde se mě protnou, tak tam to je horký. Vyžaduje to docela laborování. Rozhodně by bylo lepší, kdyby ty snímače byly k sobě blíž. Jo? Ale bohužel tady s tím nejde, kdo ví jak, nic moc co udělat. Ten snímač prostě má malý rozlišení, jo, 60 na 60 je opravdu velice málo. Tam vlastně kontrast se tam slejvá, to znamená, kdybyste měli ďupku nějakou horkou a ďupku hnedka vedle toho studenou, tak oni se budou mezi sebou mísit, on vám to neukáže jako ostrou hranu, to jako ostrý předěl. Jo. To je bohužel dáno kvalitou toho čipu. Každopádně pro nějaké laické měření, když máte nějakou desku plošných spojů, oživujete ji a nevíte, jestli vám to dobře funguje, jestli tam nějaký integráč netopí, tak než brát laserový teploměr, kterým budete všude střílet v uvozovkách na každý čip, jo? Nebo ta horší varianta, vemete prst a bude toho všude spát, jo? Takže v lepším případě se jenom spálíte, v horším případě odpalíte nějakou součástku nebo to přestane fungovat, protože jste tam zavedli nějaký odpor, který přiotevřel MOSFET a ten začal pak něco dělat, jo? Takže tohle to je jakoby varianta na takovou tu nevyloženě měření, ale spíš tu detekci toho, že je něco špatně, jo? Vy potom vlastně dobrá věc je vzít si nějaký odpor na nějaký tyčce a ten různě přibližovat a potom jenom sledovat pouze ten termoobraz. Jakmile se přiblížíte k tomu ohnisku, tak máte jasno, že jste u něj. Jo? Případně, jak jsem tady popisoval, tak můžete provádět tady to vlastně osování. Jo? Tady taky. Případně to můžete vzdálit na ten půl metr, ale z praxe můžu říct, že ten půl metr je docela 120. 160 dokonce maximum. Takže, a to tam ženu jenom 4 vaty. Vy se to mohl na mé vařit vodu, kdybych to hodil do kafe. Jo, takže takový, není to vyloženě ultra přesný. Jo, já tady mám nějaký fotky. Tady jsem třeba měřil, ty fotky bohužel nejsou v době jakém rozlišení. Jsem třeba měřil nabíječku. Jo, jinak ukládá to v BMP. Bitmapu, bohužel, takže si to potom musíte skonvertovat do JPEGu ideálně, protože ten bitmap není kdo ví jak ideální. Tady jsem třeba měřil počítač. Jo. Ostatně se můžeme podívat i teď. Otázka je, jestli přes to plexi něco on uvidí. No tak. Jo, něco přes něj vidí, nahoře je totiž vodník. Jo. Ale nevidí pořádně. Tady si můžeme povšimnout UPSky, která topí. A monitor, hele. Monitor. 35,8. To je jako vážně. BenQ. Ale jo, fakt je teplý. A jinde je studený. Jo, je to tak? Jo, takže můžete jakoby chodit po baráku, můžete třeba zjistit, že nějaká nabíječka, kterou máte od telefonu, nabíječka furt připojenou v síti, že vám topí, což znamená, že vám žere elektřinu. Když máte připojenou furt, tak vám prostě něco sežere. Jo. Tady mám třeba ten zdrojíček, ten je relativně chladný. Konektor je teplej. Jo. Ten procák ještě nevychlad, má nějakých 60, ne 150, 155 má, jo, takže volá záchranku. No, ta už ho ale nezachrání, protože stejně po něm. Já jsem si ho tady vlastně vzal jenom na ukázku, na tu demonstraci. Takže tolik v té termokameře, je to dobrá věc pro zjištění, že nějaká závada existuje, ale to zjišťování, kde přesně, je složitější, protože tenhle ten stroj nedosahuje takových kvalit jako stroje, který stojí samozřejmě mnohonásobně víc. Termokameru koupíte běžně nějakou profesionální třeba za 60 tisíc. Tohle to stálo asi 4 tisíce, 4,5, tak nějak nevím přesně, jo, přibližně. Takže opravdu je to stroj, který je v podstatě znouzecnost pro takovýto občasný použití, když se tím neživíte, tak naprosto stačí. Profesionál si ho určitě nekoupí, jo. Takže to je termokamera HTI HT02. S infračerveným rozlišením 60 na 60, rozlišením obrazu 320 na 240 tuším, což se ostatně můžu podívat, v čem to fotí. Media info, ne, jo, bitmap, to je moc hezký. Se podívám do vlastností,
Je to 240 na 320 pixelů, jo. Takže to rozlišení toho hlavního foťáku je nějaké takovýhle. Ty fotky z toho jsou dost jakoby rozlišení mrňavý, takže v kompu se jim chce furt přibližovat. Bohužel fotí do toho bitmapu, ale ta 8 gigovka s těma pár špatnýma sektorama, ta toho pojme docela dost. Za mě bych tohleto doporučil pro toho, kdo to využije podobně jako já, pro někoho horlivějšího, určitě nějaký dražší stroj, ideálně už třeba od nějakého Fliru, nebo Fluk, nebo kdo to ještě může dělat. Všichni možní výrobci to můžou dělat. Tak já se na vás těším u nějaký další recenze. Zatím na shledanou.